že Slavia je prostě už v Evropě známým klubem a že to je klub, který už hrál Ligu mistrů, takže věděl jako prostě o nás všechno, tak už to zahřeje, že takovýhle trenér se vůbec o tobě zmíní, jako vlastně byl to, zmínil se jenom o nás v té skupině, že chodil samozřejmě hrát za Bčko, ale už tenkrát, když přišel, no a řekli mi, že mu je 16, no tak prostě on byl prakticky stejný jako i Bčko. Ahoj, vítám vás u dalšího dílu našeho fotbalového podcastu Mimo hřiště pro rok 2023. Je to poslední díl, který jsme dneska točili s panem Chovancem a vzácná návštěva tentokrát ze Slávie a tím vedoucím mužstva SK Slávie Praha Standa Vlček, který za náma dorazil. Já bych vás rád chtěl pozvat na naše Hero, kde jsme dneska probrali hlavně Slávy, téma o Slávy, evropské poháry, jak vzpomínali, nebo jak se choval Jose Mourinho k celému slavistickému týmu, jak probíhaly ty dva zápasy s Lukakem, jaký mají vztah, jak za ním přišel po zápase, jakou mají spolu historii vlastně se Standou Vlčkem. A také jsme probrali příchod Mohameda Ihatarena, který přišel do Slávie jako volný hráč, jaký je to zákulisí celý, proč přišel do Sparty, jaký jsou s ním budoucí plány a také jsme probrali nového majitele Slávie, jaký to bude přínos pro Slávy, jak to vnímá kabina a celý tým a další zajímavý témata i vlastně zhodnocení celé sezóny jsme probrali na Hero Hero. Já bych vás chtěl i na dnešní díl na YouTube jsme probrali samozřejmě kolo 19. kolo Fortuna ligy i los evropských pohárů, hlavně Sparta proti Galatasaray, jaké mají šance. A na Hero Hero hlavně se můžete těšit na rozhovor s Pavlem Kadeřábkem, s Jurajem Kuckou, který budou pouze na Hero Hero v plné délce, přímo z Offenheimu a ze Slovenska, kde jsme za Jurajem Kuckou byli. Tam teď se můžete těšit přes svátky na dva celé rozhovory s těmi dvěma obrovskými jmény a hlavně hráči. Já bych chtěl poděkovat taky našim partnerům, což je apka YouRadio Talk, která slouží na poslech podcastu, audio kniha a zpráv, jak víte, a právě v aplikaci YouRadio Talk najdete náš fotbalový podcast až o dva dny dříve než na ostatních streamovacích platformách. Tak bych chtěl poděkovat našemu partnerovi generálnímu Fortuně sázková kancelář Fortuna, které děkujeme za jejich podporu. Takže pokud vás baví sázení a chtěl byste ještě před Vánocema nějaký ty peníze vydělat na sportu, především na fotbale, kde děláme závěrečnou typovačku v posledních minutách našeho dílu, tak se můžete třeba náma inspirovat a pokud nemáte účet u Fortuny, tak můžete naším promokodem mimo hřiště při registraci, když to zadáte, tak můžete získat vstupní bonus až 1300 korun. Tak to využijte, protože Vánoce se blíží a abyste třeba ještě něco na tom vydělali. A já bych ještě abych nezapomněl, bych chtěl poděkovat Aquapalas Prague hotelu, kde dneska natáčíme, za jejich podporu a dlouhodobý prostory, který nám dávají poskytování, natáčení podcastu a já vám přeju, abyste si užili dnešní poslední díl v roce 2023 našeho týdeníku. Vítám vás u dalšího dílu fotbalového podcastu Mimo hřiště. Dneska je to poslední díl v tomto kalendářním roce 2023 a nás tak napadlo, že bychom to mohli trošku genderově vyvážit. Zbavili jsme se Petra Švancary, který z Brna radši nedorazil dneska, tak doufám, že přijde omluvenka od Švanciho, který už, tak víme, dávno spí, druhá liga dávno spí, tak oni už se chystají na zimní přestávku Vánoce slavy od října, ale dneska tady máme zajímavou sestavu, po mé pravici sedí náš stálý expert, pan Chovanec. Ahoj. Teda, jak se máte, už vám se blíží voda do Dubaje, už se těším, slyšíte. Těším se. Už máte zabaleno plavky. Já nepotřebuji si nic balit. Nepotřebujete, takže už rovnou na letiště. Já jsem připravený. Už jste připravený rovnou. Těšíte se za sluníčkem, za teplem, oslavíte Vánoce v Dubaji. Ano. No a naším dneska tady vzácným hostem, protože jste se hodně psali o to, že tu máme samý spartianský, brněnský náplavy, tak aby když jsou ty Vánoce, tak vám to splníme a přijela velmi vzácná návštěva. A pokud to říkám správně, to vedoucí mužstva, a říká se mi to těžko, ten tým SK Slávie, prátím je Standa Vlček, Stando, víte u nás. Ahoj, zdravím vás všechny. Ahoj, Stando. Ahoj, Stando. Ty se vysmáte na to, že jsi přijel z Ostravy předevčírem. Já jsem vysmátej, protože jsme přijeli se třema bodama, takže jsem vysmátej samozřejmě. Cesta byla asi do Brna příjemná, předpokládám, ale od Brna, když jste sledovali skóre, které se odehrálo na Letné, tak vám asi úplně pak neudělalo radost. Tak prvně cesta byla příjemná celá, protože jsme měli samozřejmě radost, že jsme zvládli těžký zápas na Baníku. No, přiznám se, že jsme sledovali samozřejmě Spartu, měli jsme radost, že Sparta prohrávala, ale otočili to a musím říct, že za druhou půli asi zaslouženě zvítězili. No. Pojďme k tomu, než se dostaneme k zápasu v Ostravě, Sparty na Letný, Plzni, v Olomouci,
Tak pojďme se vrhnout na sobotní utkání. Máme za sebou taky pohárovej týden, kdy vy jste to doma zvládli se 4 goly o poločase, což byl fantastický výkon. Čekali jste takové, že zase vám se doma dařilo, vy jste vlastně možná jediný tým, který doma nedostal v letošních evropských pohárech góla doma, je to tak? Je to tak, já myslím, že máme nějakých 17-0 snad skóre doma, nebo tak nějak, takže jako opravdu ty domácí zápasy, samozřejmě tomu pomohly ty dvě velké výhry se Ženevou 4-0, se Šachtarem, s Tiraspolem. A už se vidí v lize mistrů trenérem. S Tiraspolem, 6-0. No, pak 2 góly AS Řím, takže ono to naskákalo a opravdu ty domácí zápasy si myslím, že jsme v té Evropě odehráli fantasticky. Čekali jste, že by tam byl takhle diametrální rozdíl v těch zápasech, než jsem počítám AS Řím, to byl fantastický zápas z vaší strany, tak zápasy proti Tiraspolu a proti Ženevě, že by tam ten rozdíl byl opravdu diametrální, že bychom ty týmy mohli pomalu srovnat i s týmama spodní části České fotbalové ligy? Tak to si myslím, že nás při tom, nebo po tom losu vůbec nenapadlo. Postupem byl samozřejmě, nebo cílem byl určitě postup, ale to, že v této skupině se vyšvihneme na první místo a vlastně i nejenom těma bodama, který jsme uhráli, ale myslím si tou předvedenou hrou hlavně, že jsme prostě hráli fakt opravdu fantasticky a ten postup jsme si jednoznačně zasloužili. No. A vůbec jsme to samozřejmě takhle asi nečekali, protože po té minulé zkušenosti, kdy si troufnu tvrdit, že ta skupina byla slabší a vlastně jsme prakticky minulý rok vůbec nepostoupili, tak letos samozřejmě z toho máme obrovskou radost, protože v té Evropě ten fotbal se strašně vyrovnává a ty týmy prostě jsou na vás připravený a my jsme to zvládli opravdu excelentně. K Evropě se ještě dostaneme, na Hero části rozebereme český zástupce, hlavně vás a v dění ve Slavii, který se vás teď čeká na jaře a v zimní přestávce. Ale pojďme zhodnotit celkově, máme za sebou podzimní část, Fortuna ligy, která nabídla spoustu zvratů, změn na trenérských lavičkách, velký překvapení. A ještě budou. Také pak, jestli máme nějaké nové informace z reprezentace, jestli už víme třeba, kdo. Ta spí až do ledna. Ta bude spát asi do ledna nebo do Eura, to uvidíme. Ale pojďme první zápas, který tak pojďme rychle proletět, tak dva týmy, který bojují nebo jsou v té spodní části tabulky, a to je Jablonec s Karvinou. Karvina odehrála, měli dohrávku kola, měli dohrávku v Boleslavi, kde to zvládli remízou, teď v Jablonci. Dva body z dvouvenkovních zápasů, je to podle vás pro Karvinu, jsou to velmi cenný body, protože k tomu utkání, kdy Karviná vedla, pak Boleslav vlastně otáčela, neproměnila penalta Jusuva, k tomu se taky dostaneme, váš vlastně bývalý hráč ze Slávě. Tak jsou to pro Karvinu dva cenný body z venkovních zápasů? Jo, určitě. Tím, že jsme se tady bavili o situaci Karviní, že trošku jim to narušil ten program, že měla odložené zápasy. Se bavili, jestli teda to na ně bude mít nějaký vliv, ale vidíme, že nemělo zásadní vliv. A pro ně jsou to zápasy, které byly velice důležité a uhráli body a pro ně každý bod je, si myslím, že je velkým, velkým plusem pro to mužstvo. Pro další práci, protože taky přišel nový trenér v průběhu a nějaký hráči se tam zabudovávají a tak dále, nabírají zkušenosti, takže pro ně to je úspěch. Vy máte, Stando, za sebou už taky zápasy na severu Čech, jak v Teplicích, v Liberci, tak i v Jablonci. Pokud se dobře vzpomínám, tak v Jablonci vy jste nevyhráli, kde vy jste vlastně remizovali. Tak jak teď takhle zpětně, je to pro vás velká ztráta i s tím, co vlastně Jablonec zažíval na začátku sezóny, tam ty výkony nebyly dobrý a mluvilo se o spekulacích o trenéra Látala, je tam ta nálada není dobrá, že trenér Látal má špatný vztah s klukama v kabině. Tak zpětně, jak hodnotíš Jablonec a ten váš zápas, tenkrát v Jablonci, který jste díky nám, díky Bohu, nezvládli pro vás teda? No tak samozřejmě pro Slávy každý takovýhle zápas, který se nezvládne, ať je to Jablon, nebo nechci teď urážet žádný jakýkoliv tým, ale prostě my jsme nastavený tak, že pro nás každá remíza nebo každá prohra je samozřejmě velký neúspěch, takže to hodnotíme jako neúspěch bod v Jablonci, ale prostě takový zápasy jsou a já si myslím, že Jablonec teď ukázal, že nějakou kvalitu má, protože má tam dobrý hráče a vlastně podařilo se mu vyhrát na Baníku, takže určitě ta kvalita nějaká tam je. Zase si nemůžeme představovat, že všude přijedeme a všude všem budeme dávat trojku, to taky nejde, takže prostě jsme tam zremizovali a mrzí nás samozřejmě ta ztráta v Jablonci, ale v tom průběhu celé té sezóny se to prostě stane.
Tomu vy vlastně máte taky za sebou Teplice, Liberec, Jablonec, to vlastně to bereme za ty týmy, které mají pak na jaře i v zimě, na podzim mají ty trávníky ne úplně dobrém stavu, co se týče počasí. Jste rádi, že tyhle zápasy už máte za sebou na severu Čech a že vlastně tyhle týmy přivítáte už jenom v domácím prostředí? Určitě jo, protože vždycky jsme tam jezdili, nebo když tam jedete v březnu, nebo tam jedete na konci roku, tak samozřejmě ty terény jsou nepříjemný. Vlastně Teplice taky teďko měli odložený zápas, protože prostě to tam měli pod vodou. V Liberci tam je to pravidelně, že jo, napadne sníh, drží se tam voda na tom trávníku. Takže samozřejmě ty terény na těch hřištích jsou samozřejmě špatný ke konci roku a na začátku roku, takže jsme rádi, že zrovna tyhle ty týmy budeme mít teďko u nás doma, no. Fedenu. Trenére, jak byste zhodnotil Jablonec a Karvinu teď za podzim? Myslíte, že můžou být spokojený? No, a myslím, že moc spokojenosti asi ne. Když jsme se bavili o Karviní, tak jako je ráda, že uhrála nějaký body a že je vzdálená tomu poslednímu místu nebo tomu spodku, ale celkově ta naše liga, když se vrátím úplně, navážu trošku i na standu, že už je, myslím, časem, už je loni to bylo tak, že když jsem to sledoval, že jsou asi pryč ty doby, že tyhle ty silnější týmy, nebo papírově silnější týmy budou dávat někde jakoby 3-0 a tak dále, nebo budou vyhrávat třeba rozdílem 3. Přes tu sezonu se to může stát, stalo se to Plzni ve Zlíně, že dala hodně branek a tak dále, takže ty zápasy jsou tam, ale jsou jakoby sporadický. To je výsledková část a druhá ta výkonnostní, taky se stává, že ty zápasy jsou daleko víc vyrovnanější. Jo, a teď je to otázka, jestli to je dáno tím, kde hrajeme, na jakém terénu hrajeme, jo, proti jakému týmu, v jakém je ten tým rozpoložení, protože tyhle ty silnější týmy mají širší kádry, větší kvalitu určitě, tam se zase mají talentovaný hráči, kteří se chtějí ukázat, předvést, takže ono to má nějaký konsekvence svoje, každý ten zápas a záleží taky v Čechách, v jakým ročním období, kde hrajete. Slávě asi teďka přesně, jak říkal Standa, že je ráda, že odehrála ty zápasy na tom severu, v těch podmínkách, které tam teďka třeba letos panovali a je to tam nepříjemné a když mužstvo, který chce hrát fotbal, tím neříkám, že by ty mužstva nechtěli hrát fotbal, ty domácí, ale přeci jenom mají technickější hráče a tak dále, takže ono je to určitá výhoda, vychází z defenzivy pro ty týmy, které hrají doma. Takže to ty mužstva jakoby zvládají a vidíme to v té tabulce, že zase nám ale odskakuje ta první trojka, je tam velká mezera, potom je takový ten vyrovnaný trošku střed. Je tam odskočený, je tam jenom Sparta ze Slaví, protože Plzeň má sice dohrávku. Má dohrávku, ale to počítáme ale s tím, že to asi zvládne. Takže je tam rozdíl nějakých, pokud mi teď je 10, takže 10 bez 3 je 7 bodů na druhou Slávy. Je to jakoby hodně a pak jsou takový ty vyrovnaný. A ten spodek, ta Karviná nebo Jablonec, tak ty bojujou, to je válka. No. Každý zápas je pro ně jakoby zápas o titul. A celý ten spodek. Že tam vyhrajete dvakrát a jste úplně v jiný pozici. Prohrajete dvakrát, jste úplně zase dole. A tak to bylo i loni. Já myslím si, že dá se to očekávat i letos a příští rok určitě. Takže tam jako je potřeba nepracovat jenom na tom výkonu, ale i trošku i na ty psychice toho mužstva, aby to ty mužstva byly schopni třeba zvládat. Můžou mít sérii třeba nějaký povedený zápasu, ale taky série nepovedených. A takže umění s tím třeba za mě na to doplatilo Brno. Tak Brno. Ty spadlo, to je... jako za mě je lehčí se udržet v lize, kde nějaká ligová bašta bývala, jako to beru to Brno, než znova postupovat a to vidíte, že jako je velký problém se tam zpátky vrátit. Bůh ví, jestli se někdy vrátí. Nějakým času se určitě vrátí, ale nemůžeme říct teďka s určitou, jako ze 100% jistotou, že to bude příští rok. Takže myslíte, že tyhle dva týmy asi budou v té spodní části? Budou, podle mě, za mě budou v té spodní části a budou hrát o ten svůj klid, aby ten klid přišel co nejdříve, co nejrychleji. A podle toho, jaký budou mít třeba start do soutěže, jak ty zápasy zvládnou, tak potom třeba můžou nahlížet trošku i do té skupiny v vozovkách, o který nic nejde, ale ten střed, ten klidní střed, jako by tam odehrát. No. Mladá Boleslav Slovácko, v Mladý Boleslavi máte i svého bývalého útočníka Jusufa, který v dohrávce nedal penaltu proti Karviní. Mladá Boleslav prohrála doma se Slováckem, to je zajímavé, že Milan Petržal odehrál svůj 500. zápas v lize. Velké trápení Mladé Boleslavi, která nevyhrála 5 zápasů, je to pro tebe, Stando, i k tomu, že vy jste v Boleslavi odehráli na začátku vlastně ročníku, jste tam hrál nějaký 3., 4. kolo, kde jste vyhráli 1-0, ten zápas byl velmi těžký. Vlastně Boleslav doma porazila i Spartu, je to jediná porážka Sparty. Vypadalo to velmi nadějně z Boleslaví, ale ty poslední pár zápasů hodně tápe, 5 proher.
jak i na domácím hřišti, tak na venkovním, neporazili doma Karvinou ještě z penalty, tak je to pro tebe překvapení, že Boleslav takhle náhle na konci spadl i po tom vlastně výkonu, který vy jste tam, nebo po tom i zápase, který byl s vámi velmi vyrovnaný, i teď vlastně jste s nima hráli, pokud se nemýlím, ke konci vlastně to byl možná váš poslední domácí utkání s Boleslaví, kdy Boleslav vyhrála 2-0, kdy i Boleslav hrála velmi obstojně proti vám, ten zápas byl vyrovnaný, pak se ukázala samozřejmě vaše kvalita v závěru, tak je to pro tebe velkým překvapením, že Boleslav těch posledních 6 zápasů, 5 zápasů nevyhrává, má problém se střelením vůbec gólu, střelením gólu, mají tam kvalitní útočník, ať to Matěj Půlkrab, Jusuf Kušej, který byl v reprezentaci, tak najednou, kdyby trošičku se pod nich slehla zem? Jo, je to pro mě překvapení, my jsme tam hráli strašně těžký zápas, porazili Spartu a měli jakoby našlápnuto, dávali spousty branek, samozřejmě tomu pomohlo v tom jejich skóre těch 9 gólů, co dali ve Zlíně, to je jasný, ale ta trojka vepředu, přesně jak si říkal, Kušej, Jusy, Mára Matějovský, šlapalo jim to do té doby, vlastně, kdy porazili Spartu, to byl z jejich strany skvělý zápas. Myslím si, že i trošičku dojíždějí na to, že tam nechodí žádný diváci, což se divím, prostě hráli opravdu ofenzivní fotbal. Marek Kulič se snažil jim to tam vštěpovat a myslím si, že se jim to do těch 5 zápasů, který teďko nezvládli, dařilo, což jako je pro ně určitě obrovský handicap, že prostě ty diváci si tam k ním cestu nenašli a mají to tam nějaký zvláštní. Tomhletom zvláštní, protože prostě hrajou dobře nebo hráli dobře a ty diváci nechodí. A byl jsem shodou okolností s Markem, jsem mluvil po tom našem zápasu, kdy je čekali ty dva zápasy. On mi říkal dokonce, že to jsou pro ně jakoby zápasy podzimu teďkon, vlastně Karviná a Slovácko, kdy se přiznal, že vlastně pošetřil i na Slávy některý hráče, aby byli nachystaný. No ty dva zápasy prostě nezvládli, no. Takže pro mě jako minimálně s tou Karvinou jsem věřil, že tu Karvinou doma porazí, no. Nevyšlo to a teď jsou takový, nebo možná pro ně dobře, že je konec sezóny, ale teď ten konec je určitě zastihnul v hodně velký krizi. Mě zasáhla i ta jejich krize na tiketu, kdy já měl jasnou jedničku. A pak když vidím Jusufa, nebyl schopný srovnat penaltu, jak říkám, ty vole, že vůbec stáhali do Česka tady kluka jednoho, ale pojďme spíš ke Slovácku, což tam je asi pozitivnější nálada před Vánocema. 6 zápasů, 3 výhry, 3 remízy, z toho Slovácku zvládlo vlastně, ještě tam byl ten nepříjemný zápas v Olomouci, se hrálo na sněhu, kde byla remíza, ale Slovácko se dělí s Plzní po 3., 4. místo, samozřejmě tam je ta zápas k dobru Plzni, tak můžou by na Slovácku spokojeně čekali jste, že by Slovácko s tím vlastně kádrem, co týče věkovýho průměru mají, tak že se perou po ty, dá se říct, nejvyšší pohárový příčky, které můžou mít? No, jednoznačně, tak jako tam to nehraje žádná roli, jako já nevím, jak se na to chodí, z které strany se na to chodí, že věkový průměr mužstva by měl být problémem? Ne, tak jako tak řeší to. Jako poukazuje se na to, ale přeci to není. Když má někdo kvalitu, tak hraje 35, když má někdo kvalitu, může hrát i 17, 18. Takže jako možná je trošku problém, kdyby ty zápasy byly v blízkém sledu za sebou, takže by to mohlo mít nějaký dopad, ale co se týče tady toho připravenosti tomu sva, naopak ty zkušenosti pro Českou ligu jsou úplně zásadní. A to Slovácko má a těží z toho. Těžili z toho i minulý sezóně. Kdyby to neměli tu zkušenost, já myslím, že tu sezonu by takovouhle neměli. Takže jako tam bych byl v těch hodnoceních trošku jakoby opatrnější. Teď samozřejmě záleží na tom klubu, jakou cestou chtějí jít, jestli teda chtějí budování nového týmu a tak dále a pak následních transferů. Ale vidíme, že teďka u toho Havlíka, že je zájem, ale naopak Slovácko by bylo rádo, si ho udrželo. Jo? Takže jako, že oni jsou rádi, že tam mají. Oni jsou rádi, že mají Petr Žolu, který má 500 zápasů, protože je pořád lepší než ty mladší spoluhráči. Nebo i protihráči. Takže bude, jako oni z toho těží a z toho mají ty právě ty možnosti jim z toho naskýtat, že můžou hrát znova evropský pohár. Jméno Havlík, probíralo se to v realizačním týmu Slávie? Byla tam nějaká zmínka o tom? Tak myslím si, že sleduje se hodně v Edenu. Že dlouhodobě podává kvalitní výkony a tenhle ten půrok mu vyšel na standardně, takže pokud vždycky vyskočí nějaký takovýhle hráč v naší lize, tak určitě to kontrolujeme a trenéři o něm vědí, ale jestli je to zrovna na to, aby jsme ho teďkon udělali do Slávie, to samozřejmě tvrdit nemůžu, ale každopádně zajímavý hráč, to je jako bez debat.
Standa vás čeká výhledu Uherského hradiště v jarní části. Možná nejenom jednou, ale možná i dvakrát. To se uvidí podle pak nástavby, jestli Slovácko bude hrát. Ale vy jste v nedávné době hráli doma proti Slovácku 12. kola Fortuna ligy. Kdy jste dávali v samém, ten zápas byl zase dominance z vaší strany, kdy jste snažili se dobít vlastně obranu Slovácka, bránu Slovácka, ale vy jste v závěru 78. minutě koukám Jurásek, Matěj Jurásek dával na 1-0, jak ten zápas pro vás byl těžký a čekali jste, že to bude až takhle těžký zápas, že se prosíte takhle jako pozdě, většinou se vždycky tak jako teď kor v evropských pohárech už vedete 5-0 o poločase, což je takový už ohraná písnička, většinou vždycky padají v Edenu v prvním poločase, góly, tak pro vás, jak moc to bylo těžké a důležitý zápas, to, že jste to zvládli také v samém závěru, je ta síla nakonec se projevila na vaší straně? Samozřejmě, že Slovácko strašně těžký tým, to je jako první věc, ale nejenom Slovácko, já si myslím, že prostě pokud nestřelíte branky a teď byl krásně vidět ten rozdíl mezi těma pohárovýma zápasama, kdy Tyra spolu jsme dali ve 3. v 10. minutě, v Ženevě jsme dali ve 20. nebo ve 15. minutě gol, tak prostě ten tým se uklidní a my ty šance máme v lize, ale bohužel nebyli jsme tak efektivní a to je prostě jediný rozdíl mezi těma utkáníma, který zvládáte, kdy dáte prostě uklidníte se 2-0 poločas, no a nebo ne, no ten soupeř samozřejmě pořád žije a na Slávy prostě poločas 0-0, no a je to pro ně, berou to jako obrovský úspěch, pokud by u nás něco udělali, takže samozřejmě ta motivace pro ty týmy, když k nám přijedou a nám se nepodaří rychle střelit branka, tak samozřejmě roste na našich kopačkách nervozita a pak prostě to honíš, nebo jo, rozhoduješ to prostě v 90. minutě, což se jako může stát, ale myslím si, že my tím, jak jsme fyzicky dobře připravení, tak jsme schopní prostě ty týmy si tak utavit, že opravdu potom od té 70. minuty už nejsou v těch prostorech, kde by měly být a my toho potom využíváme, pokud se nám nepodaří ten zápas rozhodnout dřív. Takže nejenom se Slováckem, ale takových zápasů nebo utkání na podzim jsme měli víc. Trenéra je Slovácko z těch týmů, když započítám Mladou Boleslav, Olomouc, Baník Ostrava, teď se někoho zapomenout, tak je to tým, který předvést těma největšíma top trojkama z těch týmů, že má největší jako šance dostat se i o to čtvrtý, pát, třetí místo, bojovat i o evropský poháry, protože zvládli utkání v Plzni, vyhráli 4-1, můžeme říct, že zvládli doma utkání s Baníkem, zvládli těžký zápas v Olomouci, zvládli teď vlastně boj s konkurentem Boleslaví, takže vlastně všechny, když to počítáme na Spartě samozřejmě 4-0, kdy dostali 4 góly, kdy teď asi na Spartě je velmi těžký rád, to vy poznáte, Stando, neboj se. Tak i na Slavii ukázali docela velmi sympatický výkon. Tak je to za vás teď adeptem, kandidátem na tým, který... Bych neřekl, že by byl kandidátem nějakým. Tam jsou, myslím, Boleslav i oni. To bych postavil do jakoby jedné roviny. Jim jakoby jsme trošku kritizovali v začátku ty soutěže, to Slovácko, že nepodávalo takový výkony, teď chytli ten závěr. Takže taky jsme pod dojmem těch výsledků, jak se říká. Takže důležité je, když jakoby objektivně hodnotit, nebo snažit se objektivně hodnotit, tak to se vidět jakoby celek od začátku až do toho závěru. Ale zase je to o tom středu, já nevím, možná za mě ta Ostrava ještě myslím, že tam nedospěla, si myslím, ale jako, že by tam tolik zlobila. Trošku mi tam chyběl ten Liberec, který jsem očekával já třeba trošku vejš, Boleslav jednoznačně, ale tam v podstatě, jak říkal Standa, že ty kdyby zvládli ty poslední dva zápasy, tak se budeme bavit o tom, že jsou daleko před Slováckem. Že ty to nezvládli a teď záleží taky, jak ten klub bude přistupovat k další práci. Teď zase už se spekuluje o tom, že by tam mělo dojít nějakým sportovním změnám, že by tam měl přijít Jirka Sabo z Hradce Králové, jakoby, a že by tam měl přišít Dušan Uhrin do nějakých funkcí, takže jsou takové ty zákulisní věci, které nevím, jestli jsou pravdivé, ale určitě se tam něco bude dít, protože ty ambice ty Mladé Boleslavy jsou vysoké a protože znám pana majitele a ani se mu nedivím. Navíc tam ještě přichází další faktor, údajně pan Šimáně má zájem o koupi klubu Mladé Boleslavy, takže samozřejmě to volá potom aby ten tlak na to mužstvo a na ty výkony byl co nejvyšší.
že asi určitě chtějí hrát evropské poháry. Možná tím by se zvedla i divácká náštěvnost, která je tam problémová, že možná by si trošku rozšířili stadion. To jedno s druhým, to má všechno své souvislosti. A když se vrátíme k tomu sportovní části, no tak za mě tyhle ty dva týmy mají šanci být tam velkým konkurentem v té špičce a pro Větra, a můžou být dokonce i miskou na váhách potom v konečném boji o titul, když to bude ta skupina o titul a jsou schopni vzít body Spartě, Slávy, Plzni. Tak je pravda, že problému, vlastně tam pojede jak Sparta, tak i vy tam pojedete a pojede tam i Plzeň, která ten vzájemný zápas má asi má horší postavení než Sparta ze Slávy. Ale pojďme na zápas Pardubice s Libercem. Vy jste Liberec nastartovali vlastně od vaší výhry, kterou jste vyhráli v Liberci 2-3, tak od té doby Liberec neprohrál 9 zápasů v řadě, tam se hodně mluvilo o trenéru Kozlově, jestli zůstane lavice, nezůstane, nakonec zůstal, udělali šňůru 9 zápasů. Pardubice za 4 ligový zápas nevyhráli, měli tam 4 prohry. Pardubice zase, přijde vám, že za 5 minut zabrali, zase za 5 minut 12 dokázali zase vyhrát za 3 body. Včera jsem potkal Radka Kováče a ten byl úplně happy jak dva grepy. Tak takové krásné. Spekulovalo se taky o něm a tak dále, tak ono to není. V těchto těch jakoby uvozovkách regionálních klubech je to složitý a vynakládají velké prostředky na to, aby se tam liga hrála, udělali stadion, takže jako pro ně každý bod je strašně důležité a sami to cítí nejvíc, že potřebují se co nejrychleji dostat do toho klidného středu. No. Takže myslím, že nejenom Radek si odechal, ale celý Pardubice. No. Nakonec i hráči některý, protože zase se otvírá pro ně. OK, budeme hrát tady vejš, tak tady máme šanci zůstat, když budeme níž, tak tam přijde nějaká čistka v tom kádru. Ty hráči se můžou, někteří se ocitnou v hledáčku, někde jiné, že se prodají, nebo dají se někam jinam, někteří skončí níž, takže to má jakoby hodně společného jmenovatele. No. Ty výsledky jsou důležitý. No. Vy už máte standard za sebou výlet na sever Čech pod Ještědem, kdy jste si zahráli, vy jste tam taky zažili infarktový moment, kdy jste prohrávali 2-0. Tak v čem ten zápas se podle tebe zlomil, protože jste nehráli doma, ale hráli jste venku a v Liberci se nehraje moc příjemně k tím podmínkám, který tam mají. Tak jak na vás Liberec tenkrát působil a v čem si myslí, že jste ten zápas zlomili? No, prohrávali jsme, tuším, v 5. minutě nebo v 7. minutě 2-0. Pomohlo nám to, že jsme ve 20. minutě dali na 2-1. Že jsme dali kontaktní branku a hned ze začátku druhé půle jsme srovnali na 2-2, což nás nakoplo a dotáhlo nás to až ke 3 bodům. No. Samozřejmě Liberec doma nepříjemný, to prostě to je jasný, ale jak se bavíme, to jsou prostě všechny týmy, pokud prostě, je to pro ně obrovská motivace, my Sparta, Plzeň, prostě kamkoliv přijedeš, tak prostě přijdou fanoušci, že jo, je to jeden ze zápasů, kdy ti přijde, teď jsem viděl v Liberci tisíc diváků, to je úplně tristní, když tam přijedeme my, tak přijde 6 tisíc, jo, takže to ty samozřejmě ty hráči to vnímají, chtějí se předvést, takže k tomu zápasu si troufnu tvrdě přistoupí úplně, ne úplně jinak, ale samozřejmě ta motivace tam je obrovská a proti těm lidem třem týmům, který jsou nahoře, takže prostě pro nás důležitý 3 body nebo štěstí, že jsme to otočili a v Liberci to zvládli. A ještě bych se chtěl vrátit k Pardubicím, viděl jsem je v pár zápasech, hra s náma fantastický výkon, bohužel dopláceli na koncovku, to je ono, je to o tom velkým vápně, no, o tom útočníkovi, pokud ho máte, no tak prostě ty body děláte, pokud ho nemáte, tak ty body neděláte. S náma hráli fantasticky vyrovnaný zápas, zvládli jsme to tak, viděl jsem je na zápase se Spartou, skvělý zápas za mě, to samý prostě skoro šáhli po vodu a teďkon s Libercem 2-0, takže myslím si, že ty dopláceli na to, že prostě v tom vápně nebyli tak plodní. Věříte, že v Liberci už se nebudou dít takový teď na zimě takový rošády, jako jsme vždycky byli zvyklí, každou půl roku jiná sestava? Tak jim to nevadilo, že jsou na to zvyklí a vždycky tam přišli. Oni se říká rošády, ale vždycky tam přišli ligoví hráči. Jo, kdyby tam přišli hráči z druhé ligy, nebo z divize, nebo já nevím, tak to bych viděl jako, jo, je to velký problém. Ale když vám přijde normální zkušený ligový hráč, už i věkově,
Tak to asi takový problém není. A jednu chvíli vlastně do toho Liberce chodili hráči ze Sparty, kvalitní hráči ze Sparty, chodili od nás, takže opravdu tam chodila kvalita, takže ten Liberec si myslím, že na tom to měl postavený, že prostě vzal si tyhle ty hráče, ale to byla kvalita prostě. Jak ty jsi, Stando, vnímal kauzu Lukáše Červa, který se začal ještě na konci letního přestupového období, jak se spekuloval o tom, jestli půjde do Sparty nebo ne, že on vám sám, co se psalo v médiích, že chtěl do Sparty, ale nakonec ten přestup se neuskutečnil, tak jaký ty máš na to pohled? A vůbec nevím žádný podrobnosti, vím, jenom jsem zaregistroval, že o něj měla zájem Sparta, ale přiznám se, že jsem nesledoval jako ten další průběh, jako kde to ztroskotalo, proč to ztroskotalo, víc jako nevím. Pamatuju si ho u nás v kabině, prošel Slaví, vím, jaký to je hráč, jaký kvality má, ale na čem to ztroskotalo všechno, opravdu ty podrobnosti. Na smlouvě, opravdu nevím. No. Vím, že jako do Sparty chtěl jít, ale kde to... Na smlouvě, protože měl Slávě, pak že to se propíralo i v médiích, pan Tvrdík a tak, takže byla jako složitá taková situace, která pak se nechtěla podle mě do toho namočit ani Sparta, nechtěla jít úplně jako, že natvrdo, že v finále by to asi odnes ten kluk, no ale teď je otázka další. Já, co jsem měl informace, on stejně nechtěl jít, protože Slávě pro ně jakoby neprojevovala až takový zájem, až s tím, že se ozvala Sparta, tak najednou, a to tak bývá, najednou se vždycky ten druhý probere a zjistí se, a tak já jsem rád zase na druhou stranu, že se to uklidnilo a že ten kluk hraje. Uvidíme, co bude dál, a teď já bych to nechal, to rozhodnutí, I na něm, a je to o komunikaci. No. Komunikaci s Slávie s hráčem alebo s Sparty s hráčem. Ten Liberec to mě v podstatě nevině, to je jako, akorát by si inkasovali peníze. Čekaj s kasou. Tak to je, ne? Proč tak jako to mezi tím nic není nic jiného, že? Ale bavíme se tady jako objektivně o tom, aby to ten hráč, nebo někdy se stává, že to nejsou to ty hráči. No. A pak v podstatě zanevřou na jeden klub, on bude zcela zbytečně. Škoda. Byla by to škoda. Ještě se vrhneme na naší svatou trojici týmu Sparta, Plzeň, Slávie. Svatá trojice. Svatá trojice, která tady velí český fotbalový lize, teď teda Sparta. Stando, mi to jako, já vím, že jsi takový utrápený, jsi takový, prostě já to na tobě vidím. Já jsem úplně v klidu. Jako, ne, že to má v sobě prostě, jako trenér. No, že jsou druhý, oni to neradí vidět, jako už musí bude zakrytém. On to zažil, tak on to ví, jak je to pocit. Kluci, to je jako, počkej, takhle jsme to vedli minulý rok. A jak to dopadlo, no. Jak jsme dopadli, takže. Ale Standa je zvyklý na to druhý místo, když hrává. Já jsem úplně v pohodě, teďkon právě moc ne, teďkon jako se samozřejmě s tím koušem, ale na konci, jo. Mě vůbec nezajímá, jak bude v průběhu, to mě vůbec nezajímá. Vy vlastně jdete takový styl a la Manchester City, že dáváte čupnou. Ale my jsme si dali jeden vrchol, to byl postup ze skupiny, to jsme v Evropě, to jsme zvládli a pomalinku si to tam budeme, jako jo. Pak chceme samozřejmě v Mall Cupu, kde vás máme doma, jo, takže to je nádhera, jo, to si vás tam tohleto. Ale takže pomalinku půjdeme postupnýma kručkama. Vy jste říkali ty měsíci. To se vy zajíců. No tak, ne. Přesně tak. Já vím, že se počítají pohnu. Ale nahánět víc zající. Zajíců v jednu chvíli taky nemusíš mít ani jednoho. Prvního zajíce jsme chytli. Toho máme v podobě postupu, přímýho postupu v Evropě. Jo, nemusíme. A málo kdy se stane, že chytneš tři zajíce. Nemusíme. No, ale jsou týmy, který to chytnou. Ne, všimte si to, jakže přímého postupu. Přímého postupu nemusí se prát o postup do semifinále, jo. Samozřejmě Galatasaray, pojďme k tomu teď, když už jsem odbočil. Tak přeju postup. No ne, když se daří Slávii, tak by ještě chtělo jedno kolo, aby ještě ten koeficient... Je to jasný. A se tím máš o jeden zápas mín? Chápeš to? A třeba ti ten jeden zápas bude chybět, když uděláš titul na Champions League? Ne, vůbec ne, my se připravíme, máme tam kluci Mall Cup, jo, máme tam Mall Cup, jsou to takový postupný kručky a my jedeme postupnýma kručkama. Ta výhoda, oni prostě, musíme to, že my se rozehřeme v Turecku. Úplně jeden, no to se rozehře. Jo, my se rozehřeme v Turecku a už budeme mít 14 dní náskok a my pak chceme do jedenu rozehřátý prostě z Istanbulu. Připravený od tureckých ultrás, to je taková osminásobná tribuna Severtam,
Tak doufám, že se zbytek hráčů nerozklepe zase, až budou pod tribunou sever, jak je zvykem, že občas některý hráči... Ne, tak musíš vyhrát los a jít obráceně. Když si vemeš ty zápasy, co hrajou oni doma, když hrajou druhou půli na tu druhou stranu, no, tak mají velké problémy. Ne, to přesně jak říkal, nedáváme góly. A to je zajímavé, jestli vy to řešíte v kabině, vyhrát los a hrát druhý poločas proti tribuně. To je jedna z taktických variant. Vůbec to neřešíme, protože prostě... To stejně jako tam nic neřešíš to, protože to nevyřešíš, tak tam není co řešit, no. Tak jako prostě buď to ale tak bude, anebo buď to tak bude. Je potřeba bude, sledovat ty losy, jestli tam nebude. Nějaká levá, není tam losování. Jestli třeba mince není převážená. Párkrát se nám stalo, že jsme los prohráli a šli jsme vlastně první půlku na tribunu sever. Pak to bylo znát i na kurzech. Ale my už to nehledáme jako prostě, hele, to už jako... To byste kvalita sama o sobě přece. No ale k evropském pohárům se dostaneme, ale je důležitý, že nás tady čeká ten World Cup, kdy vy budete mít konečně prestižní utkání v Edenu, přede prestižní klub. Ano. Když ta naposled přišla Viktorka Plzeň, ta vás ta 2-1 porazila, k tomu ano, se ještě dostaneme. Teď poslední derby 1-1, kdy jste vlastně dali gól a pak penalta, no, vy jste už oslásili na těch středech, jak tam zase lítáš, jak tam lítáte. No, z penalty jste taky dávali, no, z penalty, tam je to 1-1, tam nemáme se o čem bavit vůbec. Tam to bylo jasný, 1-1 zasloužená remíza k tomu, že se hrál 24 minut, nebo kolik se hrál fotbal. Ale ještě než se vrhneme na ty naše debaty, na kterých se tady asi těšíme, tak před Vánocem si nadělíme dárečky hezký, tak pojďme na tým, na který by se nemělo asi zapomínat, a to je Zlín, kam jste se teda podívali jenom před stadion ve sněhové Vánici, pak jste se zbalili kufry, jste zpátky do Prahy, ale Hradci se tam povedlo dorazili na Zlínskou Letnou a také si odvezli na dílku 4 gólů. Pánové, to, co se teď děje se Zlínem, když nepočítáme zápas na Spartě, kde tam se asi neočekávalo, že by uhráli body. V Liberci jsme možná měli nějaké očekávání, že by tam třeba Zlín, vy jste neměl trenéra, to já vím. Já tak říkám jako všeobecně, já třeba jako jsem měl možná pocit, že by mohli bodíček si odvíst, ale moc jsem tomu procent nedával žádnou váhu. Ale teď doma 4 góly, ofenziva Zlína se probudila proti Hradci, který zase měl dohrávku z Budějovic, takže taky cestování po republice. Vyhráli v Budějovicích, teď do Hradce. Za mě Zlín nebyl favoritem v tomhle utkání, čekal jsem spíš takový zápas na remízu. Je to pro vás, pánové, vůbec jako překvapením, že padly 4 góly v tomhle zápase? Padly 4 branky, že byli schopni dát 4 góly, to jako jo. A i někce Volek, medicína trenéra Červenky, který přišel a prohrál 2 zápasy jenom. A to většinou tak bývá, nebo větší pravděpodobnost to je, když přijde, tak je to ještě krátká doba na to, na takové hodnocení zásadní. Já myslím, že bude... Zemní příprava pak ukáže. Příprava, co se bude dál dít, jako, že se podíváme i na ty výsledky, tak to jsou takové vlaštovky, jo. Jedna vlaštovka jaro nedělá. Jednu vyhraje 4-0 a pak můžeš dvakrát za sebou prohrát. To jsem říkal na začátku. Ty týmy, které jsou najednou v panice a jsou problémy. Že tam jako, určitě pro ně je to dobré ukončení sezóny, takže si budou říkat, OK, jsme na dobré cestě a bude nám to dál fungovat. A proč ne? Vy jste tam dobře, když padají branky pro fotbal. Jako mě slamal spíš výkon Hradce tam. Teď je to otázka, jakým způsobem to ovlivnila hra Zlína, anebo špatná výkonnost v tom daném utkání to Hradce, ale měl Hradec měl příležitosti svoje, velký, 100%, a neproměnil. Takže nabídli tu šanci tomu Zlínu a ten Zlín to využil, ty svoje šance, a pak se zrodí tady z toho ten výsledek. Podle mě ten zápas byl tak vyrovnaný, že to nebylo. Že když si člověk podívá na výsledek 4-0, tak si řekne jednoznačně, ale za mě to tak jednoznačně nebylo. Takže v tom hodnocení toho Zlína jsem jakoby opatrnější. Ne, skepticky, já jsem opatrný. Jakoby. Ukáže se, čas ukáže. Já každému, ale doopravdy jakoby to je soutěž je dlouhodobá, to není jako vyřazovačka nějaká. A tam jako bude záležet samozřejmě na tom, jaká bude příprava, jak si sem to povede všechno, jaká bude ještě dohrávka, ještě mají dohrávku, že jo, se Slávím. Ano, ano, ano. No, takže to je, mají zápas dobrů a tak dále, takže tam pokud by měli nějaký body, tak zase to je zase trošku jinak a tak dále. Nebo dostanou nálož a najednou vás to vrací úplně kam jinam. Vy jste odehráli 14 dní zpátky, pokud se nemělím, Mall Cup v Hradci, kde jste hráli. Vydali jste prodloužení nakonec, tam to šlo už mám penalta, už jsem se modlil Ježíšmere, že by jsme dostali Hradec z Mall Cupu nakonec, a to jste tam uhráli. Je pro tebe Hradec i těma kolisovýma výsledkama, který oni mají, zklamáním za tím, že jsme očekával si od nich víc v čtvrtém ročníku a tím v podzimní části, nebo si tak dá se říct? Těžko říct, je to podle mě u takových týmů je to o jednom, o dvou zápasech, kdyby měli 3-6 bodů navíc,
tak prostě se bavíme, můžou být někdy v klidném středu. Je to opravdu o ten kousíček. Já si myslím, že to se bude hodnotit až na konci té sezóny, že teď v té půlce beru Hradec mezi ty týmy jakoby spíš toho spodku, jo, že prostě bude někde v tom, já nevím, prostřední čas, ale spíš jakoby k té skupině, nechci říct o záchranu, to ne, ale kdyby zvládli dva, a přesně to říkali trenér Kotel, kdyby jsme zvládli ten Zlín, tak situace je jiná. To zase situace je úplně jiná. Takže myslím, že tam je to o pár bodech, ta tabulka je tam našlapaná a uvidíme, co bude. Já si myslím, že takových klubů, kdyby, je tam přesně víc. Tak. Ne, přesně. Kdyby jsme zvládli. Od Čechny, od Budějovi, Čechny do, já nevím, 5. místa. Jo. Kdyby. A kdyby měli o 3 body víc, nebo o 6 bodů víc, no tak jsou úplně někde jiné. Takže teď to beru jako takový průměr prostě, no. Jediný, co jim můžu pogratulovat, je skvělý stadion. Hráli jsme tam teď nádhera. Jo, zaplať pánbu, že prostě stadion tady je takový. Fantazie, jo. Takže to je z toho mám radost, že prostě i v naší lize jsou takovýhle stadiony, nebo je mužstvo, nebo ne mužstvo, vlastně pomohlo s tím město samozřejmě, jasně. Ale že jsou schopný takovýhle stadion je počin výborný, tam je Pardubice a Hradec mají nový stadiony. Jo, super, super. Budou mít nový hokejový, že jo, stadion. Ano, hokejový, no. Velká multifunkční. Tam se dějou věci. Tam to žije obrovským sportem. Jo. Pojďme na zápas Sigma Plzeň, za chvíli už půjdeme v Ostravě, nebo jistě, už se tomu blížíme, k tomu zápasu vašemu slavnému. Plzeň přijela po třech týdnech zpátky do Olomouce, po MOL Cupu, kdy tam vyhráli taky 1-3, ten zápas skončil tak 1-3, Plzeň prohrávala, zápas taky rychle otočil, jako jste otáčeli vy v Ostravě. Tenhle zápas pro Olomouc, i v nedávné době hráli, vy jste tam taky hráli, vyhráli jste taky 3-1, vlastně návrat Mojmíra chytila zpátky na Hanou. To se týče Sigmy, tak je to pro Sigmu obrázek, že zatím doposud nemá na tu top trojku a že tam jsou kolik mezery. Let už? Kolik let? Hodně let. No a to se pořád neustále opakuje, se mluví a mluví. A pak se dostaneme, se k tomu nechodí tam lidi, není to takhle, tak já si myslím, že ta vyrovnanost výkonu jim chybí. Jako oni jakoby jsou schopni, dobrý, pochválit, sledují, sami se chválí, jak jsou dobrý, všechno ok, ale důležité je to potvrzovat. To znamená ta stabilita, oni jakoby mají všechny podmínky, mají stadion, mají fakt jako všechno, mají i hráče, to ne, že nemají hráče, ale bohužel nejsou schopni opakovaně podávat výkony, který zaručí body a v podstatě taky takový ten klid, jako v tom spodku tabulky, tak i oni potřebují, že jsou tam odskočení a budou tam. A myslím, že stejný problém bude mít i Baník. To je tak jako, že jo, ok, zahraju jeden zápas, super. Tak Baník je za mě teda ještě horší situace. Ale ze Slávy, že jo, dobrý a tak dále, takže není to jakoby, potřebují to stabilizovat, potřebují to jakoby uchopit, jako aby to bylo doopravdy. Abo jsou schopni vyhrát 4x za sebou, že jinak to umístění ti to nepřinese. Jinak budeš pořád tam někde mezi a ano, hrajete hezky a skončíte jako svého času Dukla, hráli hezky a byl 8. a pak na 8. zjistili, že spadla. Jo. Liberec taky, jo, že hraje dobře, krásný a na něj jsou 6. Ale nejsou tam za poslední leta tam, kde byli předtím. To znamená, hráli ty evropské poháry. A takhle mi to připadá i ta Olomouc. A nebylo to spíš v kvalitě Plzně, která tam přijela a opravdu ukázala tu svoji pohodu, kterou si přinesla z poháru, že no, určitě má. Otočila Plzeň má, kvalita Plzeň má hráčů. Kvalitu, má kvalitu, má dobrou lavičku, teď jsou na vlně, jo, takže tam můžou být maximálně spokojeni. A nečekali taky, že to, protože se dostali pod tlak a nakonec byli potom nastavení na 3-1, ten zápas mohl skončit taky, že jo, jinak to nebylo, že takže jednoznačně ta Plzeň, jako, že by byla lepší než Olomouc. O tom to není, ale má to rozpoložení nebo i tu zkušenost, o které jsme se bavili v případě Slovácka, že někteří jako jo, oni jsou tam starý hráči, už jsou ne starý, starší a takhle a tak dále. Ale ta zkušenost pro tu Českou ligu je podle mě výsledkově zásadní. K Plzni, Stando, o Plzni se moc už nemluví, že by mohla zasáhnout boj o titule, přece jenom teď je to ta o 15 bodů plus dohrávka, takže mluvíme se o nějakých 12 bodech na první Spartu, která vede ligu, tak může Plzeň se zapojit ještě v boji o titul, protože když se podívám i na ten los, který Plzeň čeká, tak Plzeň doma bude mít jak vás,
ještě lepší zájemný zápas má teď Plzeň, co se týče, pak bude mít doma i Spartu a Plzeň v domácím prostředí je jiná než ve venkovním. Ještě kor teď se některé zápasy doma nepovedly, jako bylo s Karvinou, jako bylo se Slováckem, ale Plzeň, bo Plzeň se ví, že tyhle dlouhé zápasy jako umí, i když se podívám na ten zápas na Letný, tak tam k smůle prohrál 2-1 i tím neuznaný gol, který ta gol být neměl, ale pak i ta šance obrovská vlastně v závěru, kdy to Martin Vítík stál na svém místě a trefilo ho to, kdy on ho to trefilo do hlavy, kdy Plzeň mohla srovnat 2-2, kdy byl to velmi vyrovnaný zápas, tak cítí, že ta Plzeň ještě není úplně odepsaná v tom boji, protože ta sezona ještě dlouhá, Kort taky vlastně má ve stejné pozici jako vy, je rovnou už je vlastně ve vyřazovací části evropských pohárů, takže o ten zápas bude mít míň. No určitě ji odepisovat nebudem, ale bojím se, 10 bodů si myslím, že už je opravdu jako velký rozdíl, nebo jako, že to už by měl, to by muselo být, aby jsme my nebo Sparta... Kdyby dva týmy takhle měli jako dva výpadek. Týmy, jako by, přesně, teď jsem to chtěl říct, tím, že honěj, budou vlastně honit nás i Spartu, tak si myslím, že jako dva týmy těžko by jeden z nich, jako jeden z nás skolabuje tak, aby prostě ta Plzeň to dotáhla. Když se budeme bavit o tom, že by měli dosáhnout na titul, to si myslím, že k tomu už asi nedojde. A myslím si, že samozřejmě jedeme do Plzně, Sparta jede do Plzně, bude tam nadstavba, těch zápasů je hodně, ale myslím si, že ten rozdíl opravdu, že teď jsme jim jakoby utekli, jak my, tak Sparta, že jsme jim utekli jako na dost bodů. Myslím si, že Plzni uškodilo hodně to, že oni prohrávali ty zápasy po poháru, což jako mě teda překvapilo, protože myslel jsem si, i na té Plzni je vidět, jak to není jednoduchý hrát prostě ty pohárové čtvrtky, vlastně teď, když se hraje, jo, že ona prostě zaváhala a v zápasech i doma vlastně, jo, po těch pohárových utkání, který zvládala fantasticky, neprohrála, vyhrála všechny zápasy, ale prostě tam se ukázalo, že jak to není jednoduchý prostě se přešaltovat z toho poháru na tu ligu a na to si myslím, že Plzeň doplatila a proto se tam udělal takovýhle polštář pro nás dva vepředu od té Plzni. Ale pojďme, ještě si vzpomínám, že Sparta byla v podobné situace, jako je teď Plzeň, taky ztrácela 7 bodů, ne, na vás, nebo myslím na Plzeň. Si, že jo, ne. Tam se to, a Plzeň přezimovávala, ne, minulý rok na prvním místě. A nebylo to taky o 10 bodů náhodou, ta Plzeň tam? To si nemyslím. No bylo to v obou, vy jste byli nějak že 8-7 bodů, ale třeba ta cesta vlastně i ty, to zase musí být nějaká schoda náhod v tom, ale přece jenom ta motivace to, že to jde, to dohnat. Tak oni budou čekat. Jako, přesně tak. Budou si hrát svoje, samozřejmě ty zápasy za sebe. A teď nic jiného nezbývá. Ty musí svoje zápasy vyhrávat a čekat na to, jestli ty konkurenti budou klopítat. To není vyloženě úplně o nich. Rozumíš mi, jak to jako myslím? Já si myslím, jak říkal trenér, já si myslím, že jako kdyby naháněli jedno, ale teď musí nahánět dva. Jo? A že opravdu jako to je pro ně... Jsou složitější situace. Jako složitější. To je složitější. Tak Sando, pojďme na zápas, který jsem byl ty součástí. Ostrava... Pražská Slávie, jeli jste asi, není to soupeř, který byste asi chtěli na poslední kolo před Vánocem a ještě po těžký pohárový sezóně. Ostrava ukázala, že doma silná, ale ty výsledky a ta bilance, které Ostrava doma měla 4 zápasy doma nevyhrála, vezlo se to od zápasu se Zlínem, Sparta a teď já nechci říct kecat ty další týmy, můžu to okamžitě. S Jabloncem doma taky prohráli, pak nepodařené utkání na Slovácku. Jeli jste do Ostravy a myslím, že to není poprvé, kdy jste takhle ukončovali vlastně podzimní část v Ostravě, máte na to docela na to máte štěstí, že ty Vánoce rádi, ten advent poslední slavíte v Ostravě, nevím, co na tom takhle, jako asi to máte rádi. Je tam hodně fanoušků asi. Je tam hodně fanoušků. Vlastně to tak vychází. Co jste od toho zápasu předtím očekávali a bylo třeba pro vás i zrcadlo, že už tam hrála Sparta v Ostravě a ten zápas z pohledu Sparty, ten výkon nebyl dobrý, Sparta sice vyhrála, ale ten tlak a ta síla ze Baníku, kdy Sparta vlastně měla i štěstí, golman Vidhal podržel a kolikrát i štěstíčko stálo, tam byla nějaká ta tyčka, tak jestli to pro vás byl, ještě jste byli vlastně bez Ogbua, který byl vykartovaný, takže ta sestava v obraně taky nebyla vaše pevná stoperská dvojice, tak s čím jste do Ostravy jeli? No tak je pravda, že jsme viděli ty zápasy, viděl jsem Jablonec, viděl jsem Spartu na Baníku, kde teda opravdu měli
měli velký štěstí, protože Baník hrál skvěle a to je právě ono, že přijedete na Baník a takovýhle tým a přijede tam Sparta a prostě se můžou přetrhnout a to samý Slávě. Fanoušci prostě pohltí vás to, takže úplně jinak se na to nachystáte, než když tam přijede Zlín v Molkapu a vypadnete 1-0 se Zlínem. Takže samozřejmě jsme očekávali a vždycky ty zápasy tam jsou strašně těžký. Teď jsi zmínil ten zápas, myslím si naposledy 3-3, že jsme tam hráli. Jo. Takže samozřejmě Baník, strašně těžký zápas, kor v domácím prostředí, jako když tam přijede Slavia, takže jsme věděli, že to bude složitý. Myslím si, že ten začátek jsme měli pod kontrolou, střelili jsme branku, tak všichni jsme si mysleli, že tím jsme se uklidnili v 20. minutě celkem jakoby brzo. A ještě měli jsme tam další příležitosti a během dvou minut jsme o ten náskok přišli, takže obrovská rána. A co se v to dělo? Co se v tu dobu dělo na střelce lavičky? Nevíš, co se děje, takže jako prostě... Golman to nechytil, no, střelu ze střední vzdálenosti, no, má chytat. A to nevíš, jako v ten moment samozřejmě, co se děje, no, ale to je krása toho všeho, proto tam na to ty lidi chodí a prostě vlastně to byla euforie vlastně v ten moment pro Baník, že jo, lavička, fanoušci, nádhera. Takže prostě to tak bylo a nám naštěstí se podařilo do poločasu vyrovnat. Trochu si tvrdit, tam kdybychom nedali na 2-2, tak jsme to měli strašně těžký, ale bylo vidět, jak Baník, vlastně my jsme dali opravdu přímo, dá se říct, do kabin na 2-2, to nám strašně pomohlo. Byl to ten klíčový moment toho zápasu? Já si trochu tvrdit, že jo, protože jsem viděl v té kabině, jak prostě jo, je to úplně jinýho. Tam už to ožije, že? 2-1, sedíš tam, trenér ví. Než když dáš úplně přesně takhle přímo do kabiny vlastně branku, tak to přijdeš, jsi nabuzený a úplně jsem cítil, jako, že ta atmosféra je znova jakoby bojovná, protože dostaneš na 2-1, teď samozřejmě všichni skleslí, teď nevíš, co se děje, fanoušci, za chvilku další šance Baníku. Takže nám se podařilo srovnat do poločasu na 2-2, přežili jsme, musíme říct, taky dvě šance, tam tyčka vlastně, stálo při nás štěstí, no a jeden nacvičený signál z rohu a ten prakticky rozhodl zápas, no a zkrat tanka, to už nemá cenu se k tomu vracet, prostě nesmysl v 60. Ten tomu napomohl. V 60. minutě uděláš takový... Máš takhle, dáš gól a mu to jde nahoru a vyloučením dá se tomu stoupat. A ty se chystáš na toho tanka, protože víme, jako hned v první minutě... Utíkal už. V první minutě tam nahrával jasně na gól, to byla první minuta, kdy měli obrovskou šanci, kdy nás tam Mandy podržel. Takže prostě chystáš se na to celou dobu, no a myslím si, že postupem času by ho využívali víc, nebo jako chybí ti tam prostě, máš 30 minut do konce, ten tlak potřebuješ udělat, že jo, dáš tam Almášiho standardky k němu, prostě tenhle tanko ideální dvojice, no a oni ho neměli, takže to si myslím, že nám ten zápas potom jako ke konci strašně ulehčilo. Hodně v médiích se mluvilo o tom vlastně už během sezóny, že Slávě projevila nějaký zájem o tanka. Myslíš, že to v hlavě tanka hrálo? Ta speciální motivace o třeba jeho budoucí angažmá u vás, že to měl v hlavě a trošku ta přemě to nezvládl v hlavě i kvůli tomu, že se chtěl předvíst a byl to pro něj třeba extrémně důležitý zápas? I tohle je možný, jako určitě tím, že jeho obrovský nebo veliký kamarád je Tyžany. Kterýho máme v kabině, takže asi si vypráví o Slávy, Tyžany prošel Baníkem a jsou to opravdu velký kamarádi, před zápasem tam se spolu se bavili, takže určitě to nějakým způsobem řeší, jestli je to ve stádiu toho, že teďkon jako tanko by měl v zimě přijít, to tady opravdu neřeknu, protože to nevím, každopádně je to minimálně zajímavý hráč. Minule se nám povedl vlastně Jíra Sor, kterýho jsme přitáhli, nebo kterýho jsme udělali z Baníku Ostrava, dá se říct, stejný typ hráče, rychlostní typ a my jsme ho vlastně za rok prodali za peníze dál. Takže určitě tanko zajímavý hráč, to je bez debat a jestli se v zimě ukáže ve Slavii, těžko říct. Tak to uvidíme, až se vrátíte z dovolený, tak uvidíme. Ale myslím si, že tohle vyloučení mu nepomohlo, protože sám bude teďkom potrestaný, za mě dostane, nechci teďkom tady říkat kolik, radit, ale prosím. Radit. Nechci radit, ale určitě. Aspoň si, 4 by mohl dostat. Určitě si dostane, určitě půjde na jaro s nějakým trestem a je to prostě pro něj nepříjemný. No. Tak všichni tyhle ty kluci a za mě, jakoby, tak když Sparta Slávě, tak oni to mají v sobě. Proto přišli do České republiky,
jsou třeba, nedostali se hned na první šlápnutí hned do těch velkých klubů, ale když jsou z Ostravy a z Lína, já nevím, že by mohl jmenovat Liberci a tak dále, tak jejich cílem je dostat se jakoby přestup do většího klubu v té daní zemi a následně do zahraničí. To mají, to ma, tak to mají nastavený, ty kluci to na nich je vidět, a když se člověk s nima baví, tak oni to upřímně takhle řeknou. A hlavně to vnímají, protože ty příklady už mají. Jo? Těch příkladů je mraky, který prostě přesně, že si je volí tuhle cestu. Že přesně tak. A pro ně je ta motivace ne dostat se... Násobně větší třeba než u českého hráče. Ale, je taky, ale tam je ještě tam to musíme násobit. Byl to taktický krok nasadit do útoku Tyžanyho proti Baníku, že hrál ve svém známém prostředí, znal tu kabinu Baníku, a hlavně domácí fanoušky a ten stadion. Bylo to z taktického hlediska určitě. Tak, určitě jsme na to taky koukali, nebo trenér na to koukal, protože s okolností se mu podařilo střelit Baníku gól. Z domácím utkání, ano, ano, pravda. V domácím utkání, takže i na tohle jsme spolíhali. Můj machytír měl za sebou dva těžké zápasy a tak jsme nechali jsme ho... na situaci, kdyby ten stav byl třeba nerozhodnej a Mojma je takový hráč, že prostě když tam jde na 20 minut, tak je schopný ten zápas potom rozhodnout sám. Několikrát se nám to vyplatilo, takže i s tímhle záměrem tam jsme jeli a jo, určitě to bylo i to, tím, že měl motivaci navíc, že znal ty kluky a v tom Baníku byl. Poslední zápas tohoto kalendářního roku se vyhrál na Letný, kde taky byl takový vánoční. My se po vás asi opičili, jak jsme se tenkrát volali, taky vánoční oslavičky byly poslední zápas adventní zápas na Letné, krásné uzavření ligového jako ligového podzimu, kde jinde než na Letné, je to tak, trenére, kde jinde. Tak když vedeš tabulku, tak je potřeba, by to takhle správně, se ostatní týmy takhle by to mělo být, ano, jak, ano, myslím, ano, ano, i do budoucna. Ano, měl bys prostě ostatní týmy respektovat. Kdo vede tabulku, tak na závěr, jakoby v polovině před týma Vánocemi měl rád poslední zápas. Ano. Je to tak, Teplice, Sparta. Brian Priske ještě s Teplicema neprohrál, dvakrát v Teplicích remizoval, doma minule porazil. Teď už ta statistika se měla trošičku přelomit jeho, ta bilance s Teplicema, ale zapali pámbu, se nepřelomila, nepřeto. Brian, červená karta pro Sadílka ve čtvrté minutě, což ten výkon zápas asi hodně ovlivnilo. Teplice na to pak udeřili druhý gól. Kdyby Teplice byl uznaný ten druhý gól, tak... Měl se u kdyby. Zase kdyby, naše oblíbení, kdyby byl by ten zápas za vás hotový a bylo by to pro Spartu hodně těžké už to otáčet v deseti, i když plná Letná i ta síla té Sparty, kterou teď má, vy jste to sami pocítili několikrát už a pocítíte nadále, tak bylo by to asi hodně obtížné. Proti i Teplicím, který by asi to říkal vlastně Láďa Kryčí, že vlastně hráli v pěti vzadu do pětičlenné obrany. Je, ten zjistil nějakou novinku, to je nějaká novinka. Nebo no, no, tak on to potom rozbral jako veselý, tak jako. Jo, no, tak jako. Že i ten první poločas ze strany Sparty byl takový, že nevěděli moc co hrát, i to pak říkali v rozhovorech, že zpětně, že vlastně ten druhý poločas byl diametrálně rozdílný. Tak aspoň vědí, co mají se mají ještě učit, jako když budou v deseti, tak to musí natrénovat, jak, aby věděli, jak mají hrát. To jsem trošku ještě... odlehčím. Ale tak ta situace jako nemusela se řešit tak, jen ten hráč se vracel, nemusel třeba do něj strčit, ale ten hráč je vtahuje, je presu nějakým časovým, teď vidí, že před ním utíká, tak byl takový faul, že ho postrčil, ano, rozhodil ho, jasně červená, to o tom vůbec nebude žádná polemika, teď je otázka spíš jako, že už se vracel ten Vidal a jestli ten hráč má takovou kvalitu, je byl schopen zakončit nebo trefit tu bránu v tom běhu, to taky není tak jednoduché, ono to vypadá jako, že to je easy, že si to dám jako, že běžím a teď to tam jako trefím. Kolikrát se stalo ještě z menších vzdáleností a hráči netrefili prázdnou bránu. No a tak Sparta to měla těžký a já si myslím, že díky Teplicím vyhrála. No. Protože si to jakoby za mě si to trošku podělali oni sami. No. Samozřejmě Sparta to v domácím prostředí je silná jako Slávě nebo i Plzeň, jak se o tom bavíme, že umí vytvořit ten tlak na toho soupeře, že má typologický hráče, že silový i je schopna tam nastavit nebo postavit hráče, jak to říkal teďka Standa, že najednou Plzeň postaví, kdyby nehrál od začátku Chromí, tak ho tam dá, tady Tyžanyho nebo chytila, Sparta tam dá toho Latunjiho a najednou je to úplně jiný fotbal, jo. Pak už jako ta soupeřová obrana je třeba je utahaná, tam vyhraje pár soubojů, jak jsou šikovní hráči kolem,
tak jsou schopni proměnit ty šance. No. Že oni v deseti si to stížili, no, ale zvládli. Ale i ty šance, které oni neproměnili v tom zápase. No, říkám, že to věcí, jakoby těch záležitost Teplic. Jako to bylo jako... Teplicích, jako za mě. No. Byl ten zápas, můžeme shodnout, ten zápas byl o Teplicích a Teplice si ten zápas měl sami. O nich, no. Za mě jenom o Teplicích, jako tam to 2-0 a myslím si, že Sparta už by neměla jako sílu. Jo, že by je to srazilo tam, kdyby... No. Filous šel sám na bránu, prostě centimetry. Centimetry. Jo, 2-0 a myslím si, že bylo po zápase. Jo, že, určitě by neprohráli. Že určitě by neprohráli. Takže tohle to si myslím, že opravdu bylo jenom o Teplicích. Tím, jak Sparta furt dávali naději, že prostě nedali ten druhý rozdílový gol, pořád žiješ. Samozřejmě už Kuchta tam měl první šanci, kdy nedal, ale už Sparta začala tlačit, ale furt a začala cítit, že by to mohlo jít, gól, no a ožiješ. A prohraješ lavičkový souboj, že jo, Kuchta před lavičkou je 2 stopy, to odrazí. To jsou jakoby zásadní chyby. I když jsi v pěti vzadu, jo, jak říkal Láďa Krejčí. Ano, můžeš tam být v deseti, nevyhraješ osobní souboj a je problém. Ano. Kde je podle tebe, nebo kde vy vnímáte z druhého břehu Vltavy teď, kde je největší síla ve Spartě, na Spartě? Je to i ten stadion, i to, že nějaký to fungování s těma fanouškama, že odstranili teď zábrany v kotlu, že je propojená celá ta tribuna. To vůbec se tak tě informuji, abyste to věděli. Já nevím, že se tam nějaký práce s fanouškama na Spartě a kde myslíš, že je největší síla Sparty? Těžké otázky. Jaká je vaše síla, tyhle? Nechtějte po mně nějaký vaše síly, tyhle. Oni mají černobílá síla. Jo, máme svou sílu, tyhle, my nekoukáme na vaši sílu, vaše síla nás vůbec nezajímá, tyhle. Těšíme se na jaro a sedmi krásky. Tak ať ti to upravím. Měli mít sílu. Tak ať ti to upravím. Vůbec nevím. Upravím ti tu otázku. Nevím, jakou sílu byste měli mít. Jako bude nejpříjemnější, bude, když letos se minimálně jednou ještě vydáte na Letnou, vás čeká dohrávka, když dopadne ta tabulka v nástavě, tak jak se podíváte po druhé, vy máte to štěstí v tom molkapu, že budete hrát doma, tak abyste tak nebrečeli pořád. Jasný. A bude v téhle sezóně i v tom rozpočtu, pokud to Spartě vydrží, i ta naše síla, kterou vy neznáte, poznáte brzo, jak jste poznali naposled v derby, tak... Bude to pro vás, nebo pro i ostatní nepříjemnější, jak teď, bych to řekl správně za slovo. Ty sílo. Těžší hrát na Letný, než třeba v předchozích ročnících? Tak to si teda určitě nemyslím. Nemyslíš si to? Jenom do toho mikrofon to řekněme, to lidi slyšeli. Tak to si teda určitě nemyslím. Určitě si to nemyslíš. To mělo nějaký jako jiný, než to bývalo dřív, ale to jako tam je to vždycky stejné. Vy to neřešíte, vy to poznáte teprve. My to neřešíme, jako vůbec tohle to neřešíme. Tak jako když jede Sparta k nám, tak si myslím, že to je stadion, na který nechce přijet a nechce hrát, ale musí hrát a musí přijet. Tak to bylo vždycky a tak to je a proto ty lidi na to chodí a proto ty lidi to mají rádi a proto na to všichni koukají. No a to sami my nechceme k vám jet, ale musíme a no přes tu Vltavu je to obtížný přejet. No je to takový nepříjemný. Letenský tunel stojí. Ne, ale na druhou stranu prostě tyhle zápasy strašně se na to všichni těší. Já teď to víme. Že je to pecka, těšíme se, bude to pikantní, protože budou ty zápasy hned za sebou, takže to bude jako... Praha bude zaspaná celá. Díky Honzovi Kolerovi. Honza Koler. Dopravní situace skolabuje v Praze, díky Honzovi. Vybral, takže jako bude to pikantní dvakrát za sebou, pak nás určitě čeká nadstavba, takže těch zápasů bude mezi náma ještě dost, takže... To bude SMS-ek. Ale je to plus. Ještě bychom na sebe mohli narazit v evropském poháru. V finále. Ale ono, jsme to včera řešili, že oni to říkali, že v tom playoff, tady v tom nemůžu na sebe narazit týmy ze stejných zemí. No, ale pak už vlastně může Sparta narazit na Slávy v tom osmi finále. Tam už je to možný, že jo? Tam už je to možný, to čtvrtfinále, tam už je to možný, tam už na sebe může mít, tam už se to ruší. Ale tam... Takhle, umíte si to představit, že by na sebe tady dva český týmy a kor Sparta ze Slávy narazili v osmifinále Evropské ligy, trenér? Bylo by to pikantní. Bylo by to pikantní. No, zajímavé. Jsme zvyklí na to u Španělů, u Italů, u Němců, že se sejdou dva týmy, které se potom... Najednou by se psala nová historie. Nová historie, to nebylo. Takže bylo by to jako... Nová historie, to bylo zajímavé. A možná si troufám říct, že by to bylo ještě víc vypjatý než ligový derby. Jo, bylo by to hodně zajímavý. A byl by to dvoj zápas, takže jako bylo by to. No, ale nejdřív tam musíte my už tam jsme, vy tam musíte teprve prostě zvládnout. Tak my se nachystáme v Turecku. Takhle, co víc si přát,
než dostat tým takhle z jihu, kde se ohřeje. Ještě prostě, hele, horší atmosféra než v Turecku nemůžeš mít. Aby tam nehořelo. Vy přijedete z Galatasaray rovnou k nám. Jo, takže tam to takhle vychází, jo. Jo, takže vy budete ve dvou. A vidíš, jo, to jak vychází, to má zjištěný standard. Hele, z tepla do zimy pojedeme. A rovnou jedete k nám, kam. Z tepla do zimy přijedeme. Jenom otázka, kde dostaneš polibek smrti. Ne, potřeba ligu pochválit, jako se bavíme tady o tom Dénu, ta rivalita, to je krásný, ale je potřeba zmínit si, myslím, hodnocení ty ligy, by to tu náštěvnost, i když někde, to jsem tady říkal, opakovaně, ten sever je Boleslav, Jablonec a Liberec je jako... No, abych tam taky v minus pěti nešel na stranu. Do skyboxu jedině, do skyboxu. Je to jako, a pak další jsou ovlivněny, já nevím, Budějovice, tu výkonností, pak najednou chodí tam mín lidí, a tak mám trošku strach, potom třeba i trošku Ohradec, když tam je nový ten, takže ano, jsou tady tahouni a i Olomouci nakonec, takže jsou tady tahouni divácký a byl bych rád, kdyby ještě jakoby i tam v těch regionech, jako ty lidi, a naučili si to, co se si myslím naučila Sparta Slávě, i protože chodí na svůj tým. Dřív to taky tak nebylo, že se čekalo, jak budou hrát a potom, ale myslím, že teďka je velká změna, že jdou na ten svůj tým. Za poslední leta to tak je, cítím to, vidím to, že jdou na Slávy, na tu Slávy, že ani v podstatě je tolik nezajímá, s kým hrajeme. Dřív to bylo, no, s kým hrajeme a takhle, takový jakoby blbě dá se jako řečeno, že proto tam jdu a teďka na tyhle ty já nepůjdu. Ne, teď já jdu na ten svůj tým. A když to budou mít i v tyhle ty regionech, to bude super, to se zvedne a bude zase ten koeficient České ligy se tímhle tím sportovním jakoby hodně zvedne. Že myslím, že Sparta i Slávě těží z toho hodně, z té atmosféry toho zápasu. A tak to je i v těch evropských pohárech. Že teď Sparta si to vyzkouší v Galatasaray za násobně víc tisícovou návštěvou. Jo? Myslím, že i Slávě pak, to, když se dostane dál jako... Na Letnou třeba, tak... třeba, to je jakoby... Malá kapacita, 18 tisíc je pod málo, ale tyhle velké evropské stadiony a s hlučnou atmosférou. Já si pamatuju, jsme začínali zrovna skupinu Champions League, který byl Dortmund, Galatasaray a Parma, hráli jsme s nima. A jenom ty kluci, kteří začínali ty lokvencové poštulkové bráně, chytal v Dortmundu, tak z něho kapal, vyřízený, úplně strach. A jenom za zádama panelák s lidma, jako obrovský, otevřený. Jo, to jsou jakoby situace, které se jen tak často, a ty týmy jsou na to zvyklí, ty naši nejsou tolik, jenom dá se říct, ty evropský zástupci nebo Sparta Slávy. Takže by byl rád, kdyby ta návštěvnost těchto regionálních stoupla a udržela se. A ještě rostla. Mě teď tam napadá, vy jste hráli proti Fenerbahce, ale to bylo za covidu, ne? Takže vy jste nezažili vlastně plný stadion, takže tam to bylo poloprázdný. Je to tak, no. Je to tak. My jsme tam byli, tam bylo nějakých 25-30% kapacity, no. Takže vlastně ale nic moc. Mluvil jsem s Tomášem, můj faloušem právě, a říkal mi, že v životě nezažil a byl v Atletiku, byl Turecko je zvláštní. Ale říkal to Turecko prostě na foni, to jako je... Zkusíme hrávat. Galatasaray, jo, takže říkal to jako to... Ale my jsme nikdy nezažil. A rozmlátěný autobus, leželi jsme na podlách. Ne? Zeptej kamaráda Stránskýho a dalších, jako historie Sparty. Tam to žije, fakt to žije tam. No, tam... Asi já mám rád takovou atmosféru, že plno, je to paráda. Sparta mi čeká určitě nic jednoduchého, ale pojďme ještě uzavřít YouTubeovou část, a to je mě vlastně ve studiu pak po zápase Sparty s Teplicema, tak se tam rozebíralo, že Zdeněk Frťala nejenom, že byl naštvený z výsledku, ale i z toho, jak z lavičky Sparty, která vlastně nějak zasahovala a komentovala dění na lavice Slávy. Teplit vidím Slávy, tady vidím tebe jenom Slávy, vidím. A vlastně potvrdil to, že Zdeněk Šťastný ve studiu tenkrát, že slyšel taky o tom, že spartianská střídačka se nechová, nerespektuje střídačku druhého týmu, zasahuje do dění na střídačce komentováním, provokováním. Tak Stando, jestli vy jste to taky zažili, něco takového, vy jste se Spartou už se potkali, tak tam je to asi, samozřejmě má to svoje grády, ale že už Zdeněk Frťali z ostatních týmů, co já slýchávám, nechci jmenovat to, že spartianská lavička, že spartianská lavička... Že to než jenom na hřišti, ale i na lavice, a to vlastně to fungování týmu jde i co se týče provokace soupeře. Tak jestli jste takovýho taky je, kromě teď vypjatýho derby, který byl extrémně vypjatý, kde tam se lítali maséři prostě na trávníku, tak ty předchozí derby, které jste zažili proti lavici Briana Pražského, tak jestli něco podobného taky zažívali. Já nechci nějakým způsobem řešit lavičku Sparty, samozřejmě máme nějaký názor na ní, ale to samý má Sparta určitě na nás.
To je jasný. Pravda je ta, že když jezdím na ty ostatní, do těch ostatních týmů a s těma klukama se o tom bavíme, tak už několikrát, jak jsi zmínil, jsem slyšel, že to není úplně všechno jakoby v pořádku a to, že Priske tady někde jsem zaslech, že naše kultura jakoby celého českého fotbalu na lavičkách, že je šílená, že když to srovná, kde byl v Dánsku, že tady je to úplně strašný a vlastně všechno schodil, všechno zhanil, že to je něco strašného, že to je pro ně obrovské zklamání. Když vidím jeho chování, no tak jako, ale nechci ho tady teď jako... Ne, zaslávit, to já nechci jo, někoho nechci jako nechci kritizovat, to nevím, jestli slyšel jste taky. Ten samý názor, máš přesně pravdu, shodnou okolností teď jsem byl na Baníku, kde on v novinách natřel vedoucího týmu, což jako se mě nedotklo, ale kluk, který se nemůže bránit a on na něj vystartuje přes noviny, že to je ostuda lavičky Baníku Ostrava, tak mi to přišlo z jeho strany takový ubohý, protože on se bránit nemůže, on ten prostor v novinách nedostane, ale Priske ho tam natřel, že prostě se neumí chovat a že to je ostuda baníkovské lavičky, tak teď jsme se spolu zrovna o tom bavili. Takže jako, ano, máš pravdu, zaslech jsem taky už, jako, že že, to, chování, že to je to chování té lavičky je, asi není úplně optimální a fér vůči tak ostatním. Ono, když budeš štít a podíváš se na to jeho chování vlastně v průběhu toho zápasu, jak on tam gestikuluje a jak on se tam chová, tak si myslím, že to vypovídá samo o sobě. Mě jenom zklamalo to, že tady natřel vlastně všechny skoro trenéry naší ligu, jak se chová, vlastně jaká je... prakticky naše společnost, když to řeknu, jo, jaká je kultura fotbalu, že je z toho úplně v šoku, jako kde psal a sám, když ho vidím, jak se chová teďkon, tak prostě je to takový divný. No. Ne, že vlastně ale, i po zápase, teď v Teplicích, tam vlastně si tam šel za Zdeňkem Frťálem, co jsem vyřikával a nebylo to úplně v přátelském duchu, to stejně další vlastně zápasy, které se odehrávaly, jak na Letný, tak i venku, kde on... se nechoval, já u toho nejsem, že já nechci to, ale spíš jako, že se to hodně se o tom mluví v té širší fotbalové veřejnosti a asi na tom něco bude. To je dobrý, že se o tom mluví, ale měl by se to řešit. Nějak řešit, jestli třeba... Ne, jako doopravdy řešit, jako bez legrace, jako ono pak to dojde k tomu, jako najednou někomu rupnou nervy a bude to jako v Turecku, že někdo někomu napálí, ne rozhodčímu, ale někomu, a to je na hraně, to já kolikrát to vidím. A takový ty jakoby, okay, provokace, a to je takový jako řízení tlak na dění toho utkání, na rozhodčí a na to. Je tam ten čtvrtý rozhodčí, ten má jakoby svoji práci a měl by to řídit, je tam delegát utkání a v tom si myslím, že nejsme důslední zase. A stane se něco? Ne, rozumím, oni mají instrukce, oni vědí, co mají dělat, ty vedoucí musta snad to ví, jako, a vědí to. Samozřejmě je ten zápas a vidím potom, dobrý, tady to vidím, slyším potom názory, ty slyšíš taky, Standa je slyší taky, že to v tom prostoru je, tak se pak tam, proč teda, schovají se úplně jinak, když jsou evropský poháry, tam to jde. Přesně tak. A tady najednou my tady budeme po sobě, co? Mlátit se budeme? Tak, já nevím, co bude dál. Jako to se může něco stát, jako fakt. To je tak nebezpečí, je to tak vyhrocený úplně. A prosím všechny tady z toho místa, teďka respekt. Respektujte se, můžete si něco říct, je to sport, je to fotbal, OK. Je logický, že ty chceš, aby vyhrál tvůj tým a někdo tam nebude stát a bude, a tohle. Vůbec ne, to ani nikdo stát ani nechce. Ale ať to má respekt vůči sobě. A bránil bych se tímhletím i Standou souhlasím, že když takhle jakoby zahraniční trenér teda potopí tady celou v podstatě naši ligu, že i nakonec, že kultura a takhle chování. A já zase někdy vidím u nich, jako pár zápasů jsem byl jako to, a vyloženě tam je jakože tlak, vytvářejí nepřiměřený a tak dále. A to si myslím, že by mělo před sezóní nějaký pohovory, pozvat si je nebo říct to, a dát znova instrukce i nějaký apel teda na to dát a samozřejmě i říct, že se to bude tvrdě trestat. Nečekáme na to, že se něco přihodí. Co stane k Turecku, souhlasím s váma. Ne, jakoby takhle, ale to, že může stát Standa jakoby vedoucí a to no už jakoby kolikrát už to bylo, i se Spartou, že jo, tam. A najednou tiskový mluvčí Sparty tam lítal, já nevím, má tam být, nemá tam být, jo, a tak dále. To je jako, jsou věci, že někdy mi přijde, že ty lidi by tam neměli být vůbec.
Aspoň, že pan ale tvrdí, ta já, když, já když jako jenom tu derby, tak prostě cítím ten respekt trenéru. Cítím respekt Jindry Trpišovského ke všem trenérům. Jako, a to jako, samozřejmě není to, nejsou tu šachy, takže jsou to kamarádi, emoce, ale jsou to emoce, ale vy cítíš to chování, jako jestli je to hraný, anebo jestli je to... Já prostě mám pocit... A nechci teď, že vidím tam jako nějakou takovou jakoby hru, jo, u toho jako přijde mi to takový jako umělý. Jo, marketing. Jako takovýhle gesta, jako, že tam furt ukazuješ jako na rozhodčí. Podle mě jako samozřejmě si na to strašně rychle zvyknul a těma úspěchama, který tady ve Spartě má, tak prostě to jeho chování se úplně, ale diametrálně otočilo. Ale z druhé strany ten... Těch našich trenérů, když řeknu, tak po zápase není jediný trenér, který by, s kterým, a jsem u toho přímo, s kterým bychom si nepodali ruku, s kterým by prostě, jenom prostě tam to prostě nejde. No. Než se ještě vrhneme na Hero Hero, kde probereme tam ještě vaši sezónu, vaše evropské poháry a tak dále, tak pojďme na naší, máme typovačku ve spolupráci s Fortunou, teď dva týdny nás čeká ještě vánoční zápasy. Zatím je to trenér velmi bídný, jsme prostě červený. Já si to budu psát někde. Prostě Petr Švancara tady prostě typuje zápasy, který nás potápí k jednu, to je jako Švancího kličko, to je prostě, jsme prostě v takovém minusu. Tak vidíme, kde to Brno je, že? Ne, tak to je prostě, jako... doufám, že... Ale doufám, že nedělá nic tam do fotbalu. Taky jsme si pozvali se taky rozumného hosta, který by tam tady mohl přispět na... Fanda má určitě dobrý ten. Má informace. Informace, no protože má ty informace. Kdyby měl informace, tak sázím. Tak to rovnou využijeme, protože nás čeká v sobotu 23.12. jsem tady vybral 4 zápasy, tak 6 zápasů dohromady, jak z Premier League, tak z italské ligy, protože česká liga, jak víme, tak už je v zimě a vánočním spánku, všichni slavíme Vánoce. A začneme s Tandou prvním zápasem, já jsem ti vybral zápas West Ham United, Manchester United, protože tam máte vaši slavistickou stopu a tak takový jako symbolický, protože kluky znáš, tak i situace, která Manchester United je, ne úplně příznivá. Tak jak tento zápas vidíš? A něco jako fakt, jako, že si myslíš, že to dopadne? Jako fakt si myslím, že West Ham jako má podle mě momentálně daleko lepší formu. Hraje doma. Hraje doma, takže... Za mě Manchester ve skupině šílený, ve skupině Ligy mistrů, jako skončil na posledním místě, takže jako prostě obrovský zklamání, v lize se trápí. Takže já věřím, že West Ham jednička. Ano. Stando, ještě druhý zápas ti tady dám a dám ti to z italské ligy a dám ti zápas AS Řím proti Neapoli. Protože AS Řím jste taky měl, máš tam svého kamaráda Lukaku. No, Lukaka, to je hrozně těžký zápas a já bych viděl nulu, remíza, 3-15, to teď nuly máme moc rádi. Já bych viděl remízu. Trenére, pro vás zápas mám, a to je zápas, já vám dám tady, no, dávám... A dám jenom jeden na podu. Tottenham proti Evertonu. 1. Krásný kursy na 80. A druhý zápas vám dám vám Atletico Madrid proti Sevilla. 1. Jednička, máme krásný tiket. Já si tady dávám zápas, to je italský tým, hele, to je Frosinone, nováček, že jo, proti Juventusu, takže dáme dvojku na Juventus, doufám, že mě nepodělá, jak v Janově teď o víkendu. A Liverpool-Arsenal, 0-2, budu srabácky, dávám na Arsenal. Spíš plechta, ale tak buďme tuto, když jsou ty Vánoce. Kurs 53, když to dáme za kilo, tak máme 5300 korunek, který pak... můžeme dát na nějaký dobročinný fond AC Sparta Praha, takže tak jo. My se s váma loučíme, my se vrhneme na Hero Hero, kde zhodnotíme podzim na Slávy, co Slávy čeká, nový majitel, jestli přijde, možná se dozvíme, přát, co jste si řekli s Jose Mourinhem, Lukaku, zhodnotíme evropské poháry ve Slávy a na co se můžeme v Edenu těšit, jestli nějaká nová show, předzápasová a tak dále. Vidíme se na Hero Hero. Mějte se tím krásné. Přejeme k vám do nás, do poslucha do této chvíle krásné Vánoce a šťastný nový rok. A můžete se těšit v příštím týdnu na rozhovor s Pavlem Kadeřábkem a za 14 dní s Jurajem Kuckou. Mějte se krásně, hezké Vánoce. Ahoj. Hezké Vánoce. Ahoj. Nešlo se všem od tvýho, pak i tvý fotky s Lukakem, který to lítal po internetu. Mě obejmul, tak já jako na něj koukal. Tak jsi to nechal, vole. Tak mě to jako strašně úplně to... No a skoro... Zási mě do náruče. No a tím pádem jsme se jakoby... Jo, no. No a tím pádem jsme se jakoby tak nějak jako...
Ne, že bychom si volali nebo něco takového, ale prostě věděli jsme o sobě. On minule ještě, když jsme hráli s Interem, tak on za mnou přišel, říká, ať se vám daří, máte derby. Teďkon, my hráli derby. Jo, popřál derby, jo. My hráli derby a oni hráli taky, já to nevěděl, já mu nic neřekl. A on říká, vyhrajete teďkon o víkendu derby, tak ať se vám daří. Jak to měl načtený, co? Přísahám ti, držím pal. A teď já odešel a říkám našemu tiskovému mluvčímu, ale on nám drží, hrajeme ze Sparu, on to ví. A ten mi říká, no a řekl mu, oni hrajou s AC Milan. Já říkám, ne. Samozřejmě přišel s nějakou nadváhou, takže to se bude řešit, že jo, dostal nějaký ultimáta od Indry, jako říkal, jestli to myslíš vážně, ano, já tě tady nechám v týmu, není to, neudělám to pro každého hráče, vím, co si dokázal, viděli jsme to, jaký jsi hráč. Celý podcast najdeš na našem Hero Hero, bez reklam a bez cenzury s možností pokládat otázky našim hostům, o kterých budete vědět dopředu. A taktéž můžete soutěžit o lístky na Spartu, Slávy a českou reprezentaci, kdy každý týden zde dáváme soutěže a šance na to vyhrát je opravdu vysoká.